5, všichni lidi, top 10, famous, lifehacky, to nejlepší z internetu do dvou minut. Ahojte a vítejte u další topový dvouminutovky, tentokrát se sedmičkou největších vln tsunami na filmovém plátně. Jako vlna v trháku The Impossible, nebo taky nic nás nerozdělí. Naomi Watts a Ewan McGregora jako Henryho a Marie tu si jich třemi syny rozdělí tsunami na jihovýchodním pobřeží Asie. Samotná vlna je tu přitom jen začátkem všech trablů, které budou následovat. V den poté vlna pustoší New York následkem globálních meteorologických změn. Pro přeživší, kteří katastrofě utečou jen tak, bude oříškem přežít i poté, co voda z částí planety zamrzne. V blockbusteru Godzilla, jako by San Francisku nestačilo zemětřesení, které spustošilo celou infrastrukturu. Ve spojitosti s Godzillou se zvedla obří vlna v oceánu. Ta způsobila postupný blackout a hlavně smetla vše, co jí stálo v cestě. 2012. Zásadní mezník mezi katastrofickými filmy ukázal, jak má opravdu mega vlna vypadat. Prožene se horama, zničí nízké kláštery a vše v odlehlých oblastech. Dorazí ale i do civilizace. Efektně se pak rozvalí na letišti a nakonec odstartuje pouč obou záchranných arch s přeživšími. Po sérii přírodních katastrof se ve filmu Geostorm světoví představitelé dohodli na vytvoření rozsáhlé sítě satelitů k řízení globálního klimatu. To se jim ale vymkne z ruky. Ničivé následky tu zasáhnou hlavně Dubaj, kterou vlna smete až po vrcholky mrakodrapů. Ještě větší masakra zažije Golden Gate v San Francisku ve filmu San Andreas. Loď plná obřích kontejnerů, které z ní padají jako krabičky od Cyrex, si sebou vezme vše, co na něm bylo. Katastrofu tu má na svědomí zemětřesení o síle 9 stupňů Richterovy stupnice. Přežije jen pár vyvolených, samozřejmě včetně hlavního hrdiny Dwayna Johnsona. Hindé z Jižní Koreji patří k těm méně známým kouskům. Tsunami, po kterém se film z roku 2009 po překladu jmenuje, tady má ale takovou sílu, že mrakodrapy, přes které se většinou voda jen přeleje, strhává celé sebou. Kritici tvrdí, že efekty vytuněná vlna je hodně přehnaná. Na druhou stranu, kdo podobnou vlnu viděl zblízka, ji dnes těžko popíše. Tak jaký nejenom katastrofický biják je podle vás úplně nej? A jaký top 5 byste chtěli vidět příště? Napište do komentáře, přidejte like, odběr se zvonkem, můžete se zkusit i připojit. A zase pozítří, adios amigos, čus!